jsem spíš tak jako tečna lízal politický okraj, nikdy jsem se nedostal úplně do středu dění, ani jsem nedostal nikdy žádnou nabídku. A maximálně jsem takzvaně dělal vnitřní opozici, že jsem se pokoušel uhodnout dopředu nějaké průšvihy. No, jsem jeden z mála lidí, který je proti zákazu komunistické strany. Já si myslím, že s komunistama se má bojovat ve volebních místnostech a prostřednictvím soudu. V případech, kdy jsou nevyřízené nějaké účty z minulosti, myslím, že komunisti se jako každá levicová strana v Evropské unii zušlechtí a budou velice nepříjemný soupeř, protože jim nic nehrozí, oni nikdy vládnout nebudou. Bude to demagogická strana hajdarovského typu. Co se týče podvodů a privatizace, tak přirozeně, když se privatizuje státní majetek, který takzvaně patří všem, tak neexistuje nic jako bankovní tajemství. Karty musí být otevřené a kontrolované ze 7 různých stran, to znamená v první řadě těma, které prohrály ty konkurzy, v druhé řadě těma úřadama, které jsou za to placeny, a v třetí řadě investigativcema a provokatérama, což je jediná věc, která funguje, ale stát tady v tom naprosto zbaběle zvolil metodu rychlého budování té finanční oligarchie. A to, co trvalo v Americe 200 let, tady některé mládenci stihli za 2 dny, to je neodčinitelné. Přirozeně mě se na to nikdo neptal, ale to je právě důsledek toho, že lidi, kteří mají opravdu nezamlžené hledí, mají minimální vliv, jsou směšní. Tento názor je naprosto směšný, co jsem předpravil. Ty poslední 2-3 roky před sametem jsem měl větší návštěvnost, jinak to chodilo kolem těch 50-100 lidí. A to se pomalu vrací na tu úroveň. I když jsem měl taky koncerty, kde třeba bylo 30 lidí, ale to se nedá nic dělat. My jsme součást rodiny a jakou rodinu jsme si vychovali, tak to s náma bude. Jednou ta rodina je větší. A já si rozhodně nestěžu. Já si dělám muziku asi v 7 různých směrech. Pokouším se to vždycky nějakým způsobem uhodnout, co tomu publiku zahrát. Když jsem někde poprvé, tak hraju víc klasicky. Když jsem v Balbínce, tak se pokouším improvizovat víc nebo překvapit ty lidi. A přirozeně nejsou to ty... Není to takové to neopakovatelné sepětí, kdy lidi s náma dejchali každé slovo. Ale chvála Bohu za to, svoboda nespočívá v tom, že někdo se opírá o duši zpěváka. Svoboda je vnitřní dar. Jezdím na kole po Praze do -5, abych dokázal, že cyklostezky mají smysl. Chovám se slušně k chodcům a hraju pořád tenis. Nejenom, že se nezhoršuju, ale s tím stářím, jak přichází ten klidnej švih a ubývá adrenalínu a přibývá jiných problémů, tak prostě se zlepšuju. Od 75 hraju veterány, jestli se dožiju. Žádné chmury.